co to ten energeticko-klimatický nebo klimaticko-energetický balíček je. Vychází ten klimatický balíček z cílů Evropské rady, která si dala za cíl snížit ty emise skleníkových plynů o 20% vůči roku 1990 do roku 2020. Řekněme, někdo doufá, že pokud se smete tento balíček ze stolu, že Evropská unie nebude muset nic dělat, tak to opravdu ne. A například ten systém emisního obchodování by pokračoval dál i po roce 2013. A dál by byl nastavený tak, aby my bychom dosáhli jako Evropská unie těchto cílů. Současně s tím se taky zavázala Evropská unie navýšit podíl obnovitelných zdrojů na produkci elektrické energie taky na 20% vůči té samé základně a současně s tím navýšit energetickou účinnost. Jestliže tedy mluvíme o negativních ekonomických dopadech, tak myslím klimaticko-energetického balíčku a vůbec snižování emisí skleníkových plynů, tak si myslím, že Evropská unie je na tom opravdu relativně ze všech zemí nejlépe a měla by toho svého postavení využít právě ke zvýšení své vlastní konkurenceschopnosti. Já bych ještě rád zdůraznil, že asi bychom se měli koukat jako všude na ten balíček, opravdu jako na balíček a nevypichovat právě z toho jenom třeba tu směrnici o emisním obchodování, ačkoliv je to důležitá věc a pravděpodobně to bude mít asi největší přímý dopad na všechny na vás, protože řekněme, odhadované náklady, které s tím budou mít na podniky naše na nákup povolenek, řekněme, že začnou v roce 2013 na nějakých 20 miliardách odhadem, je to těžké teďka přesně říct, a může se to pohybovat kolem nějakých 50 miliard v roce 2020. Balíček si klade jaksi výrazné ambiciózní cíle v oblasti redukce emisí skleníkových plynů. Ta politika není jenom o tom klimatu, ale měla mít i další benefity. A není to jenom ten balíček, ale jsou tady i další legislativní záležitosti, které už byly představeny nebo se připravují a vlastně budou prezentovány v průběhu toho českého předsednictví. Jsou to v omezení emisí aut, aby nově vyráběná auta měla mnohem nižší spotřebu a vlastně potom ta je přímo uměrná emisní CO2. Prezident Sarkozy ten přišel s tím návrhem, že by právě v uvozovkách ujal českého předsednictví, alespoň v oblasti, řekněme, financí, že by právě, jelikož Česká republika nemá euro, takže by to měli koordinovat ti, kteří euro mají, tedy například Francouzi a podobně. Pokud je mi známo, tak celý systém emisních povolenek byl vymyšlen proto, aby podniky, které emitují vlastně uhlík do ovzduší, hlavní skleníkový plyn, tedy oxid uhličitý, snižovaly produkci tohoto uhlíku a byly vlastně penalizovány za to, když ho budou uvolňovat příliš mnoho. Vlastně proto, aby se jim vyplatilo spíše investovat do technologií, které budou šetřivé, než vlastně platit ty povolenky. Můžete vysvětlit, co to je aukcionování? To je ten proces, že zkrátka jak si kdo participuje na tom emisním trhu, tak tu povolenku prostě nedostane zdarma, ale musí se u ní ucházet v aukci, takže musí si postoupit ten proces toho, kdy ta aukce jak si vygeneruje nějakou cenu a on za tu cenu si potom tu povolenku koupí. Jelikož, jak tady říkal kolega Bureš, jak si ty producenti elektřiny jak si praktikují to v současné době tak, že ačkoliv ty povolenku mají zdarma, tak si ji přenesou na zákazníka, ačkoliv zákazník tu cenu povolenky zaplatí, i když ten producent tak platit nemusel. Finanční krize, možná ekonomická krize, je to zase jenom finanční krize, se týká několika týdnů, několika měsíců a prostě jako ta ekonomika chodí v těch jednou nahoře, jednou dole a ta klimatická politika zaprvé spousta těch záležitostí začíná až někdy v roce 2013 a za druhé je to na dalších 10, 20, 30, 50 let, to je prostě nové nasměrování té ekonomiky, která by měla potom být nějakým způsobem méně závislejší na těch výkyvech, méně závislá na cenách fosilních paliv na světových trzích. A proto si myslím, že vlastně to slučování, nebo víme tomu i ta argumentace toho, že bychom neměli teďka se věnovat klimatu, měli bychom se věnovat té krizi, já si myslím, že se máme věnovat oběma, ale rozhodně ta klimatická politika by se neměla zdržovat
tím, že budeme říkat, teď vlastně my teďka si to nemůžeme dovolit.